Vůně ženy. Já vás zdravím, ženy, a vítám vás u tohoto výkladu. No, je to inspirativní výklad karate, já už se tady dívám do papíru. A co se tady dneska dozvíme? Co tvá vnitřní žena potřebuje? Co potřebuje tvé fyzické tělo? A co tvůj duch? Co potřebuje tvůj duch? Pak je tady otázka, jak můžeš jako žena obnovit svou vůni, aniž bys použila parfém ze své toaletky. A pak je tady karta pro obnovení vztahu s bohyní Gaia. No, použiju karty jak nahoře, tak dole. Nevím, jestli máte rádi. A anděle hvězdného Avalonu. Tak, ještě se podívám na klíčový slova, protože ty mě taky k něčemu ještě navedou. Žena, ženství, dobrodění, možná i nějaké dobrodění, inspirace, bohyně. A tam Gaia tam je hodně. No jo, dobře. Tak já si tady zamíchat karty. Kolik že jich mám vytáhnout? 5. 4 jak nahoře, tak dole. Tak. První. Karta vyšší moci. Druhá. Setkání. A tady mi zůstaly dvě ruce. Tak, spodní cítím jako třetí. Brána do tmy, obráceně. A čtvrtá, plavec, taky obráceně. Tak, a tu poslední si vytáhneme později. Takže, tak já si tady ty karty rozložím. Vy je vidíte, tak. První karta, co tvá vnitřní žena potřebuje? A máme tady kartu vyšší moci. Princip nahoře, zrno a pleva. Princip dole, vzájemná komunikace a plány. Syntéza, hledání společné cesty. A jako výsledek vyšší moc. Co tvá vnitřní žena potřebuje? Takhle. Ono to tam je jasně řečení. Vzájemná komunikace a plány. Jakože tvoje vnitřní žena potřebuje s tím druhým komunikovat a plánovat. No, ono to zní jednoduše, že? Ale přiznejme si, kolik z vás to radši všechno naplánuje a pak toho druhýho do toho zatáhne. Jakože to vymyslíte nejenom sobě, ale i partnerovi, po případě i dětem, oznámíte to, žádná diskuze. Já neříkám, že všechny, že? Ale chodí mi, že to nemusí být, že se to děje pořád, ale když vám o něco jde, tak k tomu přistoupíte. A pak se snažíte jako všechny jako namotivovat k tomu, aby jako měli důvod akceptovat ten váš plán. Takže vy si řeknete, že chcete, já nevím, co třeba, vyjet na kole, jo, a chcete, aby jela celá rodina. Nikomu se nechce. Zazvonil pošťák, tak jsem to zastavil. Už jsem zpátky. Ale předělávají nám výtah. Pět pater dolů, pět pater nahoru. Víte, o čem jsem mluvil? Asi to nemám rozebírat. I tak jsem se z toho zadechal. Tak. Já se zapiju kafíčko. To je skok, co? Jste nečekali, já taky ne. Jsem říkal, to je nějaká změna.
že vozej balíčky z ciziny, kde mám platit slot do domu. Myslel, že poběžím na poštu. Venku leje jako z konve. A já jsem běžel v žabkách. Tak. Tak. No, takže společná vzájemná komunikace a plány. Takže to není moc jako o tom, že byste se s těmi druhými jako dohodli na něčem. Jakože tam je malý zájem o to, co chtějí druhý. A je tam malý zájem naplnit jejich jako potřeby. To není o tom... To není o tom... O čem to není? Vymyslet to za ně. Prostě se musíte ptát tak dlouho, dokud vám neřeknou, co chtějí, že jo? A pokud nic, tak pak se zařídíte sami podle sebe. Ale asi to nebude ten rodinný vejlet na kole. Asi se pojedete projet sami. No a teď princip nahoře zrno a pleva. Co mi to říká? Zrno a pleva. No něco mi tam chodí, že tam jako nevidíte. Protože tam je hodně jako ve vašich představ o tom, jak by to mělo být. A jak by to mělo fungovat. Že tam je nevědomí naplňování nějakého ideálu. Bůh ví, kde jste ho vzali, to se tady asi nedozvím. Ale... hledání společné cesty je klíčem k něčemu, co vám posvětí ta vyšší moc. Takže to pak bude win-win pro všechny. Takže tvá vnitřní žena potřebuje se víc domlouvat s tím druhým. A potřebuje mít pocit, že ten druhý s ní taky nějakým způsobem počítá. No, možná někdo zjistí, že nežije zrovna s naslouchajícím partnerem a možná, že dojde i k jinému čištění zrna odplev. No, kdo ví? Kdo ví? Tak, druhá karta. Co potřebuje tvé fyzické tělo? Je tady karta setkání, princip nahoře chybějící vize, princip dole přízraky, syntéza prázdno a výsledek setkání. Jako uvolnit se do prázdna, mi tam chodí říct. Možná právě proto, že když nenajdu tu společnou cestu s tím druhým, když se s ním nedohodnu a když tam budu furt jako protlačovat nějaký svoje představy a toho druhýho do toho manipulovat, to je jedno jak, jestli v něm budu vzbuzovat nadšení, jak to bude skvělý, jak to bude úžasný, jak to bude... nebo se budu chichotat, to už je jedno, jak to udělám, abych toho druhýho zblbnul, aby odsouhlasil ten můj plán. Tak když tohle nebudu dělat, tak vlastně já zjistím, v jakém prázdnu jako žiju. Ale moje fyzické tělo potřebuje to prázdno. Potřebuje se uvolnit do toho prázdna. Ale princip dole jsou přízraky. Co znamenají ty přízraky? Přízraky také znamenají jako setkání s lidmi, který jsem hodně dlouho neviděl a se kterými potřebuji dočistit svoji minulost. Chybějící vize poukazuje na to, že tyto věci se dějí jenom proto, že mně samotnému chybí vize. A možná, že mi chybí vize pro moje fyzické tělo. Chce moje tělo cvičit jógu? No,
spíš možná bych řekl jogovat. Chce moje fyzické tělo plavat, chce moje fyzické tělo skákat, chce moje fyzické tělo ležet, co chce? Musím se ho taky zeptat. Tadyhle ta chybějící vize může způsobovat to, že to tělo furt do něčeho nutím. Prázdno mi ještě říká za účelem nutím tělo, aby se vyprázdnilo. Ať to znamená cokoliv. Ať se zbaví tuku, ať se zbaví přebytečného jídla, ať se zbaví nadýmání, ať se zbaví já nevím čeho, ale jako kdyby tam byla touha být prázdná. Ale není to to, co to tělo potřebuje. To tělo potřebuje jako setkání s tebou samou. Potřebuje taky cítit, že se s ním chci na něčem dohodnout. Takže vlastně i v té první, i v té druhé kartě chybí trošičku víc té vzájemné komunikace, kde já přestanu tlačit. Kde já přestanu usilovat a nutit to okolo, aby se zařídilo podle mě. A pozor, ještě tam cítím, že tam je někdo, kdo říká, já takovej nejsem, já jsem prostě... Dá se manipulovat i z pozice oběti. Jako různě, jo? Tak pozor na to. Co? Tvůj duch. A máme tady bránu do tmy. Obráceně. Čímž pádem principem nahoře se stává připravenost přijímat, principem dole se stává neochota se narodit... světlo a neochota narodit se stává syntézou. Tvůj duch potřebuje více světla. Jak to uděláš? Jak uděláš, aby tvůj duch byl plný světla? Rozsvítíš se v místnosti? To asi nebude stačit. Když možná vybavuje se mi jedna dívka, co měla ráda tmu v pokoji, až tak... že to všechno tak bylo jako proti ní. A tvůj duch potřebuje světlo, potřebuješ se nabíjet světlem, potřebuješ se vizualizovat světlo, potřebuješ si malovat symboly, aby v tobě posilovali světlo. Tvůj duch potřebuje více světla. A já neříkám k vymýcení tmy. To není potřeba. Ale tvůj duch se potřebuje jako porozhlédnout. A na to potřebuje vidět. Potřebuje vidět. Ta brána do tmy. Upíš se mi teď vybavuje, já jsem jel z Prahy. Tma jak v pytli. Do toho lilo jak z konve. Do toho mě předjížděly auta. A stěračem jeli naplno. A já měl pocit, že jedu jenom do tmy. Jako já jsem měl pocit, že nic nevidím. Navigace mi tam něco ukazovala. Říkám, kam to jedu? A najednou jsem zjistil, že jsem u Mladý Boleslavy. Tak něco podobného, jakože duch se potřebuje rozhlídnout, takže asi jako nahodit dálkový světla trochu. Nehledě na to, že na vás všichni blikají, abyste je zhasli, no. Jako, v tom duchovním možná to teď bude potřeba. Když se podíváte na tu kartu, tak to je jako, když vám někdo svítí jako těma spirálama do očí. No a chce se od vás jako připravenost přijímat, abyste byli připraveni přijímat. A nemyslím zrovna peníze. A nemyslím teď ani lásku. Spíš jako přijímat to, co se ke mně dostává. Přijímám to, co se děje. No. Asi tak. No, dojdu do tmy, že jo? Že tvůj duch potřebuje konfrontaci jako s tmou. Takže trenéři přijdou do cesty, že? Nějaký zkoušky taky. Jak můžeš jako žena... To jsem si myslel, že bude jako takový... jsem říkal vůni ženy. Říkal, to bude nějaký. No a vyda ho, kam nás to vede. No a plavec? To je teda karta. Jak můžeš obnovit
svou vůni, aniž bys použila parfum ze své toaletky. Plavec obráceně. Principem nahoře se stává škodlivý duch. Principem dole oplodnění. Syntéza je rozmnožení a výsledek je plavec. Jak můžeš jako žena obnovit svou vůni? Princip nahoře, škodlivý duch. No, možná si to připustit. Princip nahoře, škodlivý duch. Připustit si, že moje energie, tak jak ji mám, může být pro někoho i škodlivá. Jako, že ne všichni jsou připraveni na tuhle tu moji energii. Teď nevím, proč mi chodí asi doktor, který, já teď nechci nikoho urazit, jo? Doktor, který slátá nohu, takže tam je žebřík, jako by asi se neuplatnil na plastický chirurgii, mi teď chodí pod tou kartou. Jo, že svítíte tam, kde svítit máte, dohodněte se tam, kde se dohodnout máte, trošku kategorizovat svoje působení na druhý. Tady budu jemná, tady budu přísná, ale ne, že na všechny vyvalím jako tu svou, když to tak řeknu, hrůzu. Jo, že Gaia, jo. Ve své velikosti, ve své mohutnosti taky může zbudit strach tím, že přichází a dává na odiv svou hojnost. Může v někom vyvolat paniku. Jako třeba, že ve mně jednou vyvolala. Jo. A, takže asi ne všichni jsou připraveni na to přijímat vašeho velkého jako ducha. Jo. Princip dole oplodnění. Vaším cílem je jako oplodnění té neúrodné půdy, ale asi by to chtělo skutečně, jak říká ta karta první, oddělit zrno od plev, očistit si svůj záměr, aby můj duch nebyl jako škodlivý, ale aby ho mohl prostě svědomitě jako zapustit tam, kde je potřeba. Ještě mi chodí, no přece nebudu vysejvat do rozoraného pole, přece nebudu mazat marmeládu na vršek housky. Jako si to nějak připravím. Tak si to nějak připravím. Takže ty jako žena můžeš obnovit svou vůni tím, že si pěkně připravíš zahradu, že si pěkně připravíš půdu k tomu, abys do ní mohla zasít. Během toho, co budeš připravovat půdu, budeš očišťovat svoje přání, touhu od svých ego požadavků. Zapřemýšlíš o tom, co by ten druhý asi rád, a zeptáš se ho, jestli by měl chuť. A popřípadě, co jinýho by si přál. Protože už slyším, že tam někdo říká, něco navrhnou a oni prostě nevědí. No tak, když jsem si připravoval půdu, zjistil jsem, že Maruška by možná ráda šla do pletení a Honzík by asi rád stavěl z lega něco, tak mi chodí, že to pak můžu zmínit, když mi to tak jako přišlo během toho. A dohodnu se s nima na něčem, jo. Je to nějaký těžký, ale proč je to tak těžký ten výklad? Plavec jako výsledek. Nechce se mi říct, nech to plavat. Ale plavec taky může představovat jako smrt něčeho. Smrt něčeho, co
už tu se mnou nechce být. Takže jako já, jako žena, mohu obnovit svou vůni, neberte mě doslova, já jsem chlap, že jo, ale já jako žena můžu obnovit svou vůni tím, že nechám něco umřít. Nějakou svou utkvělou představu, nějakou svou... Něco, co se musí naplnit. Protože pak přestanu být dryáčnická. Že? Tak. A teď tu poslední kartu. Pro obnovení vztahu s tou mohutnou bohyní Gaia. To jsem teda zvědavý. I badáš. Panoch, služba, osvobození. Čeho lituješ? Proč nechceš odpustit? Abys získal pocit vnitřního vedení, medituj na zlatou střední cestu. Zahuď vypůjčenou identitu. Nebraň se a sundej všechny masky. No, a když to čtu, tak mi tam chodí, že ten ideál, jo, jak jsem o něm hovořil. Něco jako... No, ta karta říká vlastně, buď upřímná sama k sobě a uznej nutnost své přeměny. Své, ne okolí. Ale já nevím, proč já tam pořád slyším, on se nikdy nezmění, on je furt stejný, on všechno okomentuje, on prostě... Ale já se mám změnit. Ne on. Já se mám změnit. A teď, abych já obnovil vztah s bohyní Gaia, tak já musím být tím, kdo jí slouží. A čím jí budu nejlépe sloužit? Když si uvědomím, čeho lituju, ne za cílem, abych se sebe litoval, ale abych vyjádřil, čeho skutečně lituju, abych si uvědomil, proč lpím na starých křivdách, možná bych stanovil nějaké pravidlo, abych se nevracel už k těm věcem, abych nevyčítal všem okolo, že jsou takový nebo makový. Obnovím to spojení s tou bohyní tím, že budu hledat zlatou střední cestu, ne tu svoji kolej, po který pojedu jak mašina. Zahodím vypůjčenou identitu, což bude... Nesloužím ideálu rodiny, který jsem získal třeba od své babičky. Správná hospodyně musí mít vypráno vyžehlíno. Dřív lidi neměli co dělat. Teda, oni měli práce taky dost. Ale nemůžete, pokud nežijete ve stejných podmínkách, ve stejných situacích, tak nemůžete ty všechny rady vzít a přenést. To prostě nejde. Můžete si vzít inspiraci, můžete si vzít vděčnost, můžete si vzít moudrost, můžete si vzít z té minulosti a od svých předků, co chcete. Ale do dnešní doby to nepřesadíte ani náhodou. Při všech těch povinnostech, které máte, s tím, co vás všechno zahlcuje. A vy tam chcete být jako ten ideál. Ale sloužíte ne bohyni Gaia, sloužíte svému ideálu, který vás postupně vysaje od energie. Takže budete furt vyřízený a budete mít míň energie na to, abyste se s někým na něčem dohodli. No a pak už tam budete, jak tady nereč, Targaryen má všechny křičet z vrchu, z draka. A když budete upřímní sami k sobě, uznáte, že je potřeba se přeměnit. Tím se osvobodíte. A tím osvobodíte vztah k bohyni Gaia. A co se asi stane, když tohle všechno udělám?
No tak já nebudu najednou ta, která všechny honí k nějakému výsledku, aby něco dokázali, uměli. A nebudu všechny nutit k tomu, aby byli akční, ale budu ta, která poplyne s tím, jak to je. A úplně tam vidím a slyším nějakou z vás, která, nevím, kritizuje třeba snachu nebo něco. Jak nevaří, jak neuklízí, jak je líná. To je vaše. To není její. Ona nemusí naplňovat váš ideál. Takže tak. Vůně ženy. Takže máte ještě jednu možnost vždycky. Vzít tu vůni z toaletky. Ale pozor. Chlapi si na vůni přivyknou rychle. Tak jo. No a my se uvidíme ve středu. Ale já nevím v čem ještě. To mi přijde. Tak jo. Pokud by někdo chtěl svůj osobní výklad, tak dole v popisku jsou odkazy. Pokud by někdo chtěl vstoupit do Kudikamu 2 vzkříšení, na webových stránkách je formulář. A co ještě? A otevřel jsem nový dálkový proces čištění strachu s Merlinem. Teď mi chodí, že by to bylo docela fajn, když tady vidím ty karty. Čistí se tam archetypální strachy, čistí se tam rodinný vazby. Za cílem trošičku tam víc začít vonět a probudit v sobě víc takovou tu krásu, která je utlačovaná všema těma požadavkama. Takže možná by to za to stálo. 4 týdny procesu, 4 jednoduché e-maily z pokyny, dálkové pečování o vás, teď tady koukám na oltář s Merlinem. Zamávám. A tak jo. Tak zatím, pa, pa, pa.